začínají přijít na obrazu. Odzbrojí povstalce. Část povstalců se podařilo uniknout do objektu skladiště a jistě využijí příležitosti, aby mohli tento objekt na nějakém místě opustit. Bohužel obrázek, jak nyní vidíme, rozhodně nebyl ojedinělý, protože frustrovaní příslušníci SS, případně Wehrmachtu, si často vůbec nebrali, nechci říct servítky, ale nebrali ohled vůbec na nic a prostě ty naše revolucionáře, naše povstalce postříleli, protože považovali, z jejich pohledu to byli prostě bandité, kteří jim zavazí v tom, nebo brání v tom, aby mohli ustoupit směrem na západ. Velkým problémem bylo, když narazili naši nebo kdokoliv na příslušníky Waffen-SS, kteří nebyli německé národnosti. Jednalo se často o příslušníky pobaltských národností, kteří se v tom roce 45 už neměli tam vrátit, takže jim v podstatě bylo naprosto jedno, co se stane. Tady vidíte v popředí, přicházejí dva maďarští vojáci, jak už jsem řekl, maďarská armáda se účastnila popoku Wehrmachtu, bojů v podstatě až do konce války. To je ten muž té kostkované košily, později ještě bude mít v našem příběhu důležitou úlohu. Zatím byl odveden do objektu, aby mohl být případně vyslechnut. A jeho kolegové, kteří bránili tak statečně barikádu, stojí, vidíte u zdi. Tušíte asi, k čemu slouží ty madrace, které mají za zády a jsou příslušníky Waffen-SS popraveni.